A já jsem Maki, vítám dneska se u dalšího Grounded s Vendou. Čus. A dneska budeme se hezky potápět. Teďka s Vendou jsme byli zase na výpravě u rybníka, který už asi nesnášíme, ale museli jsme jít pro maso od těch blech a zároveň maso od těch pulců. A udělali jsme tohleto. Taková baňka. Takový krásný koktejl. No, tak co by nám prý mělo trochu víc přidat, jakože sekund, co se týče pod tou vodou, tak jsem trošku na to zvědavá, jestli to jako bude fungovat, jinak za chvíli nám, za 2,5 hodiny, nebo v kolik se jakoby s mývárem můžem spinkat, tak mám ještě jakoby čas. V podstatě já si myslím, že my bychom během chviličky mohli tam ještě doběhnout. A vlastně tam máme taky spací to. No. Pravda, tak já si to vezmu k sobě. Když tak mám ještě jeden navíc, dobře, jo? Máme tři, protože jsme neměli navíc věcí. Tak tam zkusíme doběhnout. Tak trochu jsme se už naučili teda chodit nějak tou stejnou cestou vlastně, jak jsem tam dělala minule ten praporek, tak je, a Maki se zasekla. Tak vlastně tímhletím směrem nějak vždycky chodíme. Což je fajn, teda Venda vždycky zatočí někde tady jinde. Já jdu furt rovně. Dívím se, že tam ještě jako vždycky nenarazil na toho pavouka. Já ho narazil, vždycky vidím po levý straně. Jo, tak. Ale mohli bychom potom nějak zkusit posekat to pírko, jestli chceš. Pírko? No. Jaký pírko? No od toho, od té vrány. Jo, tohle to myslíš, já opět co, jaký pírko, teďka se bavíme o pavoukovi. Tam jakoby je furt neustále to pírko jedno. No. A my ho můžeme posekat právě lepší sekerkou. Takže kdybychom my si už můžeme vytvořit nebo ne? Myslím si, že snad jo, musím se rychle kouknout potom. Ale pokud bychom si udělali lepší sekerku, tak bychom mohli to posekat. No. A měli bychom z toho zase nový věci, no. Jako určitě proč ne? Teda teďka určitě uděláme spíš pod tou vodou. A možná bych to viděla tak, že bychom se šli podívat pod tou vodou tam k tomu dinosaurovi, který jsme tam našli minule. Jak tam je i takový ten prout. No tak jako tam za to, ne? No, protože tam jsem že nespočetněkrát chcípli. Právě tam jsem myslel, že půjdem dneska. Tak dobrý, máme stejné myšlenky, já opět nemůžu běhat, to je opět taký na prd. Jinak, nevím, jestli jsme to lidi říkali, myslím si, že jsme to neříkali, já jsem to maximálně říkal Maki, no. Když jsme to potom dotočili. Tady tím směrem, no. Tak tam to Maki teda už ví, ale tak jsou tam komáři. Jo, tak víš, kde jsem je našla já? No. Já jsem je našla zase tamhle tím směrem. Aha. No, protože Venda tady, nevím, jak jsme právě tady chodili pro ty smrti minule, tak najednou Venda, že našel komáry a že to strašně útočí. A teďka já, když jsem vlastně vylejzala vlastně dneska, odsaď, tak komáry jsem viděla dva obří tady. Byly takové jako, no byly ošklivý, no. No, on prostě jednoduše ten komár po tobě půjde, pokud prostě nepůjdeš do vody, tak jo. On dokonce i nad tou vodou bude normálně lítat, aby tě prostě dostal. No jasný. Hele, vidíš to tamhleto? Na tom stromě, nebo na tom, co to tady je. Vidíte to taky? Že tam jako něco stojí, mi přijde. Nevím, ale mě se to teďko odpojilo. Aha, jo lidi, kdybyste chtěli vidět tady ty komáry, tak tady jsou. Jsou tam, jo. Jsou tady dva komáři zrovna u... Sakra, jak se ta leketka jmenuje? Bodlák. Bodláku. Takže je to. Jinak my pak teda půjdeme směrem k tomu... dinosaurovi, tyjo, teďka jsem si říkala sakra, co to je. Já bych rovnou šel, ne? No jasný, já jenom tady najdu svoji klasickou cestu do vody. Ty jsi tam už? Já jsem vedle tebe. Jo, dobrý. Když tak, ta lahvička se dává už teď nebo až pak? A já bych to dal až dole, protože nikdy nevíš, jak dlouho to bude trvat, jenom ten dobře, efekt. Dobře, tak já si to dám, no právě. A potom, až budem dole, tak jakoby samozřejmě, když si to dáš, tak můžeš jakoby, jak to říct, no, můžeš se samozřejmě nadechnout, že jo, ještě něčeho jiného. No jasný. Z tý kytky. Jo, přijde mi to nebylo i větší tma, ne. Tak ono je ráno, ono sem ještě nejde jakoby úplně to světlo. No jasný, jsem vedle pavouka, to je dost nepříjemné. Já jdu úplně až dolů teda, tady po té trubce. Jo, teďka jsem nestihla bublinu. Tady ale, dinosaurus. Jo, krása, očičko mu svítí. Ha, takže osmičku, dávám si to. A mám to na... Dělej, dej mi vzduch.
50 sekund. Dobře. Což je, myslím, že má nějakých 10 sekund víc, no. Já mám 45. Ale to nevadí, tak je to fajn. Hezky plujem sem, sice myslím si, že stejně jak kam doplujem, tak tam chcípnem. No, ty kráso, hele, mám 35 sekund stále. A uvidíme, kam teda dopluju. Já si myslím to, jestli vůbec tady něco je. No mělo by bejt. Máme na to quest přece jenom. Jo, no. Je tady nějaká... Ty vogo, já tam nedoplavu. No, 15 sekund mám ještě. Já mám 15 sekund tady. Tam nemůžu. Mám 9. Lidi, opět ryb. To ne. Opět ryb, budeme si muset jich udělat mnohem, mnohem víc. No než... Už jsem mrtvá. Než jenom jednu. Ale o to nejde, že bychom si udělali jednu. Jde o to, že... Já nevím, jako co tam jako máme hledat. No to já sama nevím. Maky? No? Já jsem našel prstýnek. Prstýnek? Počkat, já potřebuji vzduch. Jako normálně klasický prstýnek prostě na vdávání. Jo. Prostě prstýnek, chápám si. Ano. A můžeš ho sebrat, nebo ne, tam je... Je obří, šíleně. Jo, aha. Neumřeš teďka? Já nevím, jako mě nepřišlo, že jsem byl nějak extra jako dole. Jako já, fakt ty... jsem zase chcípnul. No vždyť říkám, že jestli náhodou neumřeš kvůli tomu. A já jsem plaval jako dobu nahoru a furt nic. Je a jo. Zlatý. My ještě jako zkoušíme jinou alternativu, jestli náhodou tady není ještě jiná džuzna. Protože máme tam fakt dobrý věci a to ono. Asi opět chcípnu. To dýchání je fakt mega na prd. Mega na prd. A Maki je... Mrtvá? Ano. Ano, jsem mrtvá. What the fuck, dík jsme tak hluboko nepluli. Očividně jo. Jiné takhle cestou, my jsme došli až úplně jako takhle do zádu, tak jsme viděli pavoučka. Se hezky na ní podívali, abych asi tudy neměla chodit. Musím jít takhle potom, abych viděla, kde ten pavouk je. Jo, vidíte, tam je opět prdelka, ale teďka se mi to... jak se to tam úplně klátí, ne? No nic, jdeme směrem Venda. A zkusíme tam prozkoumat tu vodu prostě někde dál, protože pro ty věci se sem nedostaneme. Jinak nevíme, jestli se nám ty věci despawnou. To nevíme, pokud to víte vy, tak nám ještě dejte vědět. Já si myslím, že ne, protože já mám třeba tady dva baťohy teďko. Jo, a ty jsou dost starý, co si budem. Komár jde po mně. Běž do vody. Teda pokud seš blízko vody. Jo, jsem, ve vodě. Dobře. Jo, tohle budu muset hodně jako oplavat. Ale to je teda dost hnusný zvuk. Jo, a dělá to takový ten bzučící, jak když... To ne, vlastně... to ne, ale prostě úplně jak kdyby ne. Kolem tebe něco letělo. Mm-hmm. Jak nějaký rogalo. Jo, aha. Máte takový ten pocit, jak už ležíte, je tma, jak v háji někde, a najednou slyšíte okolo pravýho nebo levýho ucha. Bzzz. No, myslím si, že asi většina z nás tenhle ten zvuk nemá rádo. Jo. Jinak, já jsem našel frisbee. Oho. Ve vodě. To je celkem dobrý. Reálně jaká nevím, k čemu to je. Jako proč tady jako jen tak jako leží? Kdo tam nechal? Kdo tam zapomněl? To ti asi neřeknu. Bylo by fajn, kdyby jsme našli nějakou tu druhou džuznu, pokud tady je, ale myslím Není. Si, že asi nebude, no. To nebude. Nebo prostě to, ta, kam my plujem, musí mít i druhou cestu, kudy se tam dostaneme, podle mě. No tam já myslím, že to je z té právě té hlubiny, jak jsme tam, no. V té laboratoři. No, no. Jak jsi tam tudy nechtěla jít, protože se tam prý bojíš, že tam mě vidíš. Jo. Ale já jsem taky našel nějaký počítač. Čítač? No a počkám na tebe, až to uvidíš, musíš za mnou, ale... Počkej, ale já nevím, kde seš ty. Říkám si, že se celou dobu budeš za mnou, ne? Ne, nejdu. A kde seš? Ve vodě. Ale nevím, kde seš. Já jsem na hlubině, teda nahoře. No tam seš. Já jsem na souši. Dobře, já jsem tady s pavoukem. Ježišmarja. Už tam... Pluju, bude to trvat chvilku, ale já se tam nějak do to, vidíš, už půjdu takhle na vodě. Jak tady máme krásně naše doutníky. No to frisbee, to jsem viděla taky, k němu jsem pak už neplula. A co děláš na souši?
No ty chci ukázat ten počítač. Aha. Tak někdo se poslouchá kolenem. Ne, ale jo, chápu ten počítač, ale jako proč seš nesouším? Protože jsme říkali, že to tady ještě oblídneme z druhé strany, ne? Jo, dobře, já jsem myslela právě v té vodě, ale dobře. Z té vody to nepůjde tam na sto pro ne. Jo, to vidíte, tady jsou ty komáři. Lezu. Ty vogo, to trvá strašně dlouho, než já někam doplavu. Mohl tam být nějaký ještě rychlejší mod, i když držím shift, tak to prostě není tak rychlý. No, já jsem si udělal další teda píchátko. Píchátko, Hele, vidíš to? Jo, to je takový to... To hodně starý, no. Hele, zap kolor. OK. Já jsem udělal kliknu tlačítko. No jasný, tak jiný tlačítko to nemá. Oh, já to můžu ohla... Ty kreslíš! Jo? To kreslení. A když ty budeš na té druhé straně, tak můžeš kreslit. Do strany. Ježišumare. Ježiš, to je kravina. Můžeš mi říct, co děláme? Nevím. Je něco zezadu? To je blbý. Evidentně tu nic není. No jasný. A ještě něco jsem viděl tady, kde seš? No tady. Jo, aha. Koukej, tady v té trávě. No, co jsi tam viděl, pavouka? Ne. Škoda. Čuč, daj to. Vidíš to před náma? Jo. Co to je? Nevím, to vypadá jak sluchátka. Nevím, co to je, jdu nahoru. Tady jsou zrovna komáři. Jabby cola. Ježišmarja, tady je normálně hot dog. Nějaká Coca-Cola, plechovka s kolou. Asi, vypadá to tak. Jo, je tady pití. Ha? Dvě ze tří. Co? Se mi otevře nějaký natural něco. Je to takhle. Ten hot dog, ten je divnej. Jo, pozor, ale z hot dogu si můžeš maky potom jakoby... Něco useknout. Jo. Jídlo. Jo, bacha, tam je ten velký mravenec. Jo, tak ty ne v cajku. No, zrovna když nemáme nic, tak nevím, no, jestli je v cajku. Chápu. Co máme tady vůbec? Tady je taková ta vyprahlá zóna. Jo, my jsme vlastně říkali, že bychom se potom mohli někdy... Jo, tady už máme ty smraďochy, že bychom se mohli kouknout do toho smraďošského světa. Jo, pravda. Ale to vidím spíš asi až na příště, dneska bychom... Hele, pavouk a smraďoch, souboj. Ty kráso, jak zasmrděl. Zasmrděl tam, jo. Ty po sobě jedou. Ale a ten, kdo přežije, tak toho zabijem, co ty na to? Dobře. Tady zase budeme jak takový ty smlsnem tu smetanu. Jo. Teďka nevím, co jsem chtěla říct. Jo, jinak ty pavouky, tady vlastně máme jenom tohle toho žlutýho, pak toho hnědýho, toho vodního. Ha. Je na zádech. Rychle, spraďoch. Ne, on smrdí. On smrdí. Už jde po mě! Vidím. Ne, hlídá si kořist. Hlídá si kořist. Aha, takže beru z toho z pavouka a jdu pryč! Drám. Sebral jsem to s pavoukadem. Dobře. Počkej, já tam máš tě tu... Zadeček. Ze zadečku už nic. Takže jdem. Ježiš, dáme taky úplně smratek hovado. Já to teďka si lehnul. Tadle ten. Je, mravenec, všimli mravenec. Si, lehnul si. Mravenec. Mravenec jde po tobě, jo. Tak ho nechbej. Kurde, já nemůžu vyskočit. Počkej, tady je fakt jako všude samý velký. No je, právě. Všude samý velký. Wow, dobrý. Jo, protože já myslím, že oni tady mají... Jo, my jsme u toho jejich mraveniště. No jasný. Takže my jsme v podstatě doma. My jsme z kousek od domova, no. Počkej, není nahoru tímhletím sedem někde pavouk, jak jdeš? Ne, 80 metrů u nás. Jo, tady je mraveniště. Máme domov už tady. Jo, já vím, ale mravenci. No. Hele, jednoduše, buď to můžeme vyřešit tak, že si uděláme zase ten poťák. No. Jenže ten poťák je docela takový složitý. Nebo to můžeme vyřešit tak, no, že si uděláme helmy, no, pomocí kterých právě budeme moci plavat déle. No, to jako je sice moc hezký, ale spíš to budeme potřebovat
nebo jak dlouho ti vydrží ty helmy, jako že v ní asi dýchat. Dá ti to efekt veterán diver, což by ti mělo dát to, co jsi měli pomocí toho poťáku. Mm-hmm. Ale potřebujeme na to silk rope, což myslím, že máme. Máme ho třikrát, my ho potřebujeme daleko víckrát, my potřebujeme... Mm-hmm. Ty kráso, nevím kolikrát, silk rope, počkej, já ho dám sem. Jo, tak to se nám udělají další tři. Potřebujeme tím pádem ještě dvě ty pavučiny. No. Potom potřebujeme pět kostí z té ryby. No. A čtyři, jak se tomu říká, řasy. Jo. Takže, stejně proto musíme jít do toho. No tohle to budeme muset asi sbírat, no nějakou chviličku dobu. A hlavně na tu řasu samozřejmě zase potřebujeme mít podělanou díku. Což nevím, jestli momentálně teďko budeme moci jako udělat vůbec. Já se můžu kouknout, jestli tu díku vůbec Pebble Dagger. No, pochybuji, že máme ten Lilypad Vex. Jo, ale máme. No počkej, tak to bychom tím pádem mohli asi možná udělat tu díku a mělo by to být v pohodě. Okej, okay, tak craft. Proč ne? Potřebuji dva kamínky. Tak šutr máš hned tady venku. A podáš mi je. Jo. Jenom dva jo, chceš. Jo. Tak pojď sem. No. Jo, počkej, ty mám další nějaký taky na zemi, tak už nemusíš. To je jedno, i tak tě vyhodím. Dobrý, hele, díku mám. Aha. Takže díku máme a pomocí těch deky díky budeme teda moci snad. Takže teoreticky. To dělat. Teďka v podstatě už nemůžeme dělat nic moc. Teďka už musíme jenom zase dojít k rybníku, opět musíme tam zabít ty zvířata. Nemusíme nic zabíjet. Aha. Jsem neříkal nic o zabíjení. Aha. My musíme jenom vykopat ty kosti. Úplně totálně ze spodku. Což je dole, okej. A musíme nahrabat teda ty řasy. Okej. Okay. Takže tak, to bude celkem já dlouho. Si vezmu řasy a ty si vezmeš ty kosti. To je celkem fair nabídka, ne? Jakože asi nic jiného nám nezbývá. A musíš najít ty pavučiny. Na jo, tak ty jsou u toho rybníka. A ty pavučiny ale musíš sebrat něčím jiným, ne? No, ale nevím čím. Jo, máš ne, lopatu? Ne, no nemám lopatu. No, tak to neuděláš kosti. Jo, když jsi říkal, že chceš... Co? O žádný lopatě si nic neříkal. No to neříkal, ale no, pod mnou. Kam jdem? No jdem tam do té vody, ale tu lopatu uděláme v pohodě. Okej. Okay. Během toho podle mě, počkej, kouknu se, co potřebuje na tu lopatu. No a ta pavučina je hned nějaká hned tady, protože tady je i ten pavouk. Směrem tímhletím. Tady někde, že jo, vždycky byl a číhal tady na nás. Hele, na lopatu stačí, když bude jo, mít... Jo, tamhle je vavučina, vidíte ji? Na lopatu stačí, když tím kladivem zničíš jenom pár těch, jak se tomu říká, žaludů. Na tuhle pavučnu radši kašlu. Ta je moc nebezpečná, bych řekla. Dobře. Na nebezpečném místě. Pak zajdeme zase nějak směrem do té naší džungličky tam. A tam byli, že celkem blízko. No, tak doufej. No, jak jsme tam byli... No vidíš, že to mě napadá, Vendo. My jsme, dostali jsme se pak nějak do té naší první kejvky, kam jsme šli s těma pavoukama? Nebo jsme se na to vybodli? Jaký kejvky? Máme tady si první... Něco po mě jde, nevím co, já běžím, co? První díl, jak jsi tam našel ty malý bílý pavouky. Myslím, že jsme tam pak už našli. No vidíš to, my jsme se mohli podívat. Pavouk na pravý straně, nejdu tam. Tak tam jsme se mohli podívat lidi. Tyjo, teďka mě mrzí, že nevidím tvůj útěk. Jde za tebou? Ne, škoda. Já nemůžu ani přeskočit, nic si tady tak naprd tohle. Kam šel? Nevím. Makino, řekni mi to. Nevím. Já vidím ten... On je tady! Nechceš mi to ukázat? Ne. Tak já jdu za Vendou lidi, já si totiž chci vidět, jak Venda tam dělá souboj s pavoukem.
Já nedělám, on už šel pryč. No. A kde ses ty zasek? Pryč. Už mám, tu, už mám tu lopatu pro tebe. Dobře. Že on tady furt chodí do kolečka, bože. Já jdu k té vodě. Jo, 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 to bude asi nejlepší nápad. Teď jsme se s Vendou domluvili, že nakonec to těžení a tak našich surovin dá další pátrání, tak budeme dělat za kamerou. My to tady hezky ukončíme a snad do budoucna získáme naše opět baťůšky a dostaneme se konečně tam, kam potřebujeme, takže chceme tu helmu, takže tak. Jinak napište mi do komentářů, na co jsem se ptala, už nevím, na co to bylo opět, ale to nevadí. My se uvidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.